Ahoj, já vás vítám po nějaký době zase u dnešního videa a dneska jsem si teda pro vás připravila haul, nebude teda kosmetický haul, který byste možná radši, ale tím, že já teďka vlastně skoro nic nekupuju, tak by to vůbec nemělo žádný smysl, ale mám tady knižní haul, protože jak už jsem v předchozím videu říkala, spousta knižních e-shopů dneska a po nějakou celou tu dobu tady tyhletý karantény má nejrůznější akce, slevy a další věci, nebo dopravu zdarma. A jelikož teďka toho času docela dost, tak jsem si vybrala nějaký knížky, mám tady i mamky knížky, takže vám je moc ráda ukážu a třeba to bude nějaká inspirace i pro vás. Já osobně jsem teda kupovala z dvou e-shopů a to byly knihy Dobrovský a bylo to Kosmas. Knihy Dobrovský měly, myslím, akci, že byla doprava zdarma a měli jste ještě snad 20 nebo 30% slevu. A Kosmas, to jste mě upozornila jedna z vás na Instagramu, že mají velký slevy, že mají třeba knížky za 29 korun, za 39 a teda, že stačí se jenom jako proklikat tím obrovským množstvím, co tam prostě bylo. Takže jsem si udělala jeden večer takový dýchánek u počítače a mrkla jsem se a něco jsem tam teda vybrala. Takže mám tady a teďka z těch dvou e-shopů docela dost knížek, když tak na to koukám. A tak jdeme na ně. Ještě tady mám akorát jednu výjimku a to byla knížka, kterou jsem stihla koupit ještě předtím, než vlastně byly zavřený krámy. A to je tato knížka Spolek hladových žen. Mně se teda líbilo už ten samotný obal, když se podíváte. A já jsem tak nějak furt koumala, co si vybrat, nebyla jsem schopná nic vybrat pořádného. A vím, že o tady té knížce mluvila Lucí Zel, kterou já na Instagramu sleduju. A občas některé ty typy, které ona tam dává, tak se mi jako líbí. Ne, všecko je úplně můj šálek kávy, ale tohle to docela vypadalo dobře. I když mamka se na ní jako vrhla, protože jsem říkala, hele, to bude knížka jako pro nás pro oby, a říkala, že jako za ní fakt ne. Takže uvidíme, já zatím nemůžu nic říkat, protože jsem ji nečetla. Robert tě táhne na 30, nemá vážný vztah ani děti a její snahy dosáhnout ideálům současné ženy pokaždé něco zhatí. Pak ale potká Stevie a společně založí tajný spolek hladových žen. Bezpečný kruh, v něm jsou všechny členky sami sebou a nebojí se ukázat pravou tvář. Scházejí se po setmění, vnikají do soukromých objektů a neřízeně se cpou. Příběh o ženské touze, lásce, přátelství a o tom, jak konzumovat nejen jídlo, ale i svět. No a ač to zní prej takhle jako docela hezky pozitivně, tak to samotné čtení teda vůbec taky jako pozitivní není, takže říkám, jsem na ní zvědavá, ale uvidíme. Tak, ta další objednávka byla teda z knihy Dobrovský, to tady mám tyhle ty knížky. První teda ty knížky, já jsem si objednávala dvě, byly teda pro mě. První jsem si brala Zlodějku knih, asi si říkáte, sakra, ona vůbec ještě nezná Zlodějku knih, nečetla, neviděla. Přiznám se, ani jedna varianta u mě ještě nebyla, takže ani jsem to nečetla, ani jsem to neviděla. Byl tam na výběr zase z dvou těch typů, těch obalů, já jsem si teda vzala paperback, protože ono je to docela jako tlustý. Má to nějakých přes 500 stran. A spousta z vás, když jsem ji ukazovala na Instagramu, jste mi psali, že to je jako krásná knížka, že si popláču, protože to je jako smutný. A tak jsem na to hodně zvědavá, protože si myslím, že to je taková klasika, kterou by si člověk jako měl přečíst. Takže uvidím, odhodlávám se na ní, protože to není úplně, nebude to asi jen tak úplně obyčejný čtení, si myslím, bude to jako stát za to, tak se na ní už těším. Další knížku, kterou jsem si vzala opět na popud Lucí, jsou Bizarní povídky od Olgy Tokarčukové, což je laureátka Nobelovy ceny za literaturu za rok 2018. A tohleta knížka je teda plná nejrůznějších povídek. Je jich tam, abych neřekla, abych vám nelhala, tak kolik jich tam je, jo. Myslím, že 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak je jich tam 10. Já už teda tuhletu knížku mám přečtenou a musím teda říct, že opravdu je to soubor bizarních povídek. Jsou takový zvláštní, ale víc vám určitě povím v přečtenu, který teďka taky budu točit, takže Bizarní povídky. No a pak jsem tam brala samozřejmě knížky Mamče. A to člověk musí vždycky tak koukat na ty obaly a to jsou taky ty typický obaly její plus a samozřejmě o čem to aby to bavilo. Tak tady je Úterní ženy mezi bylinami a řepou, vypadá to teda takhle. Taky jste mi někdo psal na Instagramu, že to je hezký. A o čem to teda je? Jedna za všechny, všechny za jednu, třetí kniha o pěti nerozlučných kamarádkách. Oni tady totiž ještě jsou nějaký knížky, Úterní ženy a sedm dní bez něčeho. Tady jsou takhle už nakreslený. Takže ono to bude asi patřit do nějakého evidentně jako edice.
Kiki zničená ze špatného vzduchu, nekonečných problémů s parkováním a hluku ze stanoviště blízko jejich kolínského bytu se rozhodne odstěhovat s mužem a dvouletou dcerkou na venkov. V oblasti Mecklenburgského jezerní plošiny si chce otevřít penzion pro vystresované lidi z města, jaké ona a její přítelkyně. Spolu s Maxem koupí někdejší školní budovu s velkou zahradou a má v úmyslu splnit si další velký sen a začít pěstovat vlastní zeleninu. A takže takovejhle nějaký jako příběh, evidentně to bude hezký, si myslím. A mamka ji teprve bude číst, protože teďka přečetla tu jinou, kterou jsem jí brala, takže takovejhle zajímavý hezký čtení o nějakém penzionku, což si myslím, že jí bude bavit. Tak a pak tady mám tady tuhle tu knížku, což je Čokoládový průšvih, to je přesně ten typický obal těch knížek, co čte mamča. Láska je to, co se ti stane za tím, co ji hledáš. Některé věci jsou pro Isabel absolutně nepostradatelné. Ranní káva a práce v báječném květinářství a nudlová polévka v restauraci na protější straně ulice. Jakékoliv vybočení svého pravidelného života nesnáší, přesto jednoho dne její oblíbenou restauraci převezme nový ambiciozní kuchař Jens. A nejenže se opováží experimentovat s její zamilovanou polévkou, ale i jinak vnese do Isabelino pokledného života pořádný chaos. Takže evidentně takovýhle nějaký love story zase, takže Čokoládový průšvih. A ta se teda mamče líbila, protože už má přečtenou. Tak jako další takovou zajímavou spíš knížičku, že to bylo tak nějak jako za pár korun k tomu a mě to tam jako zaujalo, tak je Uzdrav své tělo, původ nemocí a metafyzický způsob, jak je překonat. A je to taková ale prostě knížka, která se prostě zabývá právě nitrem a uzdravováním. A že když jste schopný ovládnout svůj mysl, tak jste schopný ovládnout prostě i svý tělo. Takže něco takovýhleho, ale bylo to spíš jen tak jako pro zajímavost. Takže pokud vás tyhle věci zajímají, tak i tohle se tam dalo sehnat. No a knížka, která mi k tomu přišla jako dárek, byl nějaký takhle výherce od Michaela Byrna. Strojící a poutový dobrodružný příběh o chlapci z Londýnské ulice. Hlavní postavou svěžného vyprávění, které v Let's Chance připomene milionáře s chatrčem, mladý chlapec Bully, který přišel o matku a od té doby se s Fenkou Jack protlouká, jak se dá. Jeho budoucnost je mírně řečeno nejistá. Jednoho dne však v posledním narozeninovém přání, které od matky dostal, nachází výherní los a z ničeho nic se před ním otevře celý svět nových možností. Má to však jeden háček, svou cenu si musí stihnout čas vyzvednout. Jeho život už tak složitý se tím ještě zkomplikuje. Najednou po něm všichni jdou, každý si chce urvat kousek jeho štěstí. Takže takovýhle, to zní docela zajímavě. Má to málo stránek, jestli nějakých 150, necelých 200, to bude mít, si myslím, přesně tak. Takže taková ta knížička, já jsem si říkala, že možná tuhle tu knížku dám do nějakého balíčku soutěžního s knížkama, který teďka dávám na Instagramu, různý soutěže, takže by tam byla i nějaká knižní, takže bych tam přibalila i tuhle. No a další teda velký balík, to bylo 9 knížek, jestli se nepletu, tak to je teda z Kosmasu. A jak říkám, tam teda měli spoustu různých knížek a to jsou taky ty knížky, že vůbec jako nevíte pořádně, co to je. A musíte si samozřejmě přečíst informace, jestli vás to zaujme nebo ne. Takže já jsem to tam taky procházela bůvě dlouho a hledala jsem tam nějaký knížky, které mě teda zaujaly. A mám tady nějaký jako docela pěkný kousky, si myslím, a právě byly z nějakých úplně jako minimum koruny. Já jsem snad za těch 9 knížek dávala něco kolem 400, jestli se nepletu. Takže i s nějakým, myslím, poštovným, takže úplně jako v pohodě. Tak, první mám tady 2 knížky od Haruki Murakamiho, což já už jsem od něj četla pár věcí a byly docela jako fajn, je to zvláštní. Zvláštní jako styl psaní, i ty příběhy jsou hodně jako zvláštní, ale líbilo se mi to, vždycky jsem to dočetla úplně jako v pohodě, takže proč ne. První mám tady jako spisovatel jako povolání, což oni právě v tom, v tom info u té knížky psali, že vlastně on nedává pořádně rozhovory a tohle to je jakoby knížka, kde on tak jako mluví o té spisovatelské dráze, o těch informacích všech kolem toho psaní. Tady píšu, že vlastně přesto nyní máme v rukou knihu, v níž se vyjadřuje k tématu spisovatelství. Nejsou to eseje v pravém slova smyslu, autor volí takovou formu, jako by šlo o rukopisy připravovaný přednášek. Takže docela zajímavý si myslím, protože já vždycky mě tady ten, to odvětví toho spisovatelství líbilo. A obdivuju každý, kdo je schopný napsat nějaký smysluplný, dobrý, promyšlený příběh. Takže na to se fakt jako těším. No a potom tady mám knížku, která se jmenuje, já doufám, že to řeknu dobře, jo. 1Q84. Takovýhle jako zajímavý název. A
Co kdyby jednoho dne, kdo si kde si přehodil imaginární výhybku a svět, jako ho znáte, jednou provždy skončil? Co kdyby si toho navíc nikdo kolem vás nevšiml? Aomame a Tengo jsou někdejší spolužáci. Ona je geniální fyzioterapeutka, která rozumí lidskému tělu jako málo kdo. Jen svý znalosti občas využije k tomu, aby odeslala na jiný svět muže, na který je běžné spravedlnost krátká. On je talentovaný a neprůbojný matematik se spisovatelským talentem, který se jedno dne propůjčí ke zdánlivě nejdůležitému literárnímu podvodu. Ti dva se neviděli dobrých 20 let, v hloubi duše ale nepřestávají myslet jeden na druhého. Ani sami se vlastně nezměnili, jenže svět kolem nich začal být od jistého okamžiku jiný a podivný. Takže tohle to zní teda docela zajímavě. Já jsem na to hodně zvědavá. Na Murakamiho to má docela dost stránek, skoro 500, protože on většinou má ty knížky takový hubeňonký, protože já jsem od něj četla Norský dřevo samozřejmě. A ještě After Dark jsem od něj četla. A myslím, že ještě něco tam proběhlo, ale nejsem si teďka úplně jistá. Podle mě taky 2-3 knížky jsem od něj četla určitě. No a na to, že to je prostě Murakami, tak stál právě nějakých 40 korun, což mi přišlo docela vtipný, protože jinak ty knížky samozřejmě stojí mnohem víc. Tady jsou i původní ceny. Teďka koukám 279 a tady taky nějakých 280 korun, takže to je trošičku jako rozdíl. Pak tady mám takovou úplně uzonkou knížičku, která má asi nějakých 140 stran. A jmenuje se teda Pod vlivem Jupitera. Má to takovýhle hezký zase obal. Je to teda paperback. A ano, to zazněla strašně zajímavě a proto jsem se rozhodla si ji vzít. A mě teda fakt stále zase opět prd. Je mu 14 let a hledá svou dceru. Josef toho má na svůj věk poměrně dost za sebou. Říká se o něm, že byl ve vězení pro mladistvé za pokus o zabití učitelky. Má násilnického otce a také má dceru. Jmenuje se Jupiter a narodila se, když mu bylo 13. Nikdy ji neviděl a i přesto ji miluje a touží se s ní setkat a udělá proto cokoliv. Klidně znovu poruší všechna pravidla. Když přijde do pěstounské rodiny, jeho od té doby pochmurný život začne změnit své temné kontury. Nová rodina poznává Josefovu kladnou stránku, vnímá to, co ostatní nikdy neviděli, ale bude stát za ním i ve chvíli, kdy plánuje udělat něco, co zákony nedovolují. Mistrně citlivě aktivně napsaný příběh o kontroverzních tématech, o tom, že každá mince má dvě strany a svět není černobílý. Takže myslím si, že to zní fakt jako pěkně, má to fakt málo stran, takže si myslím, že to bude na jedno sednutí a hnedka se to přečte a doufám, že to bude dobrý. Věc, která mě tam zaujala, je to takový zase babičkovský, ale mě se to líbilo, je teda bylinková lékárna a je to teda souhrn všech nejrůznějších bylinek a vlastně o tom, k čemu jsou ty bylinky dobrý. Což mě se teda moc líbilo, protože já si furt jako říkám, že mě by se strašně líbilo mít jako část zahrady fakt takovou jako echt bylinkovou, že by tam člověk jako měl ty byliny a hlavně věděl, k čemu jsou ty byliny jako dobrý. A je to doprovázený prostě různýma obrázkama, informacema, a tady jsou různý likéry, masti, bylinný koupele a nevím co všechno možného. Takže tady máte i napsáno, jak jako bylinky pěstovat a další věci. Tady to je třeba hrozně hezký obrázek. To je přesně jako ono. Takže jsem si vzala takovouhle prostě knížečku a uvidíme, třeba se mi jednou povede to pořádně proštudovat a mít nějakou takovou jako bylinkovou zahrádku. Tak, další knížka, to je teda od Jonka, jsem se opět rozhodla, že to zkusím, a která se jmenuje Superpozice. Já si myslím, že tady tu knížku jsem totiž už dřív na Instagramu jako viděla, a takže bych jako měla mít přehled, si myslím. Ale právě, že ten obel mi hlavně něco jako připomíná, takže z toho důvodu. Všechny postavy v této knize se vymyslely sami, nebo z nich to, čím jsou, udělali matka, otec, spolužáci, svině a kreténi. A Žid není bohatý, a Rus není chladný, a Berlín není Berlín, tak zní motto románu Superpozice. Jedná se o termín z kvantové fyziky i geologie a znamená překrývání a vrstvení fyzikální veličin. Protagonistkou a vypravěčkou je 26-letá hudebnice Izzy Levinová, která přišla jako dítě do Německa s rusko-židovskými rodiči na začátku 90. let. Pustili mě sem, protože mám židovskou krev, ale tebe proto, říká přítelkyně Staši. A s německo-ruskými kořeny, že tvoji předkové byly zřejmě blondětý vikingský typy, ačkoliv z nás v nás pocit doma nevadí spíš samovar, ale Oktoberfest a Dindl v tobě možná zbudí obavy.
tématem je hledání identity, takže tohle to bude taky jako zajímavý, si myslím, že tam hodně se bude řešit právě to, odkud ty lidi jako pocházejí, jaký jsou jejich kořeny a jak to ovlivňuje nějaký jejich jako další život a jakou díky tomu mají právě nějakou tu super pozici, si myslím. Takže jsem na to zvědavá, protože říkám, je to Odeonka, všichni vám řeknou, že Odeonky jsou docela těžký, že na to se musíte jako hodně zaměřit a soustředit, abyste pochopili vůbec o co go. Takže uvidíme, jaký to bude, určitě vám pak dám vědět. Tak, další knížku, kterou tady mám, jsou Všechny ženy ve mně. Ta vypadala teda takhle, od Veroniky Hájkové. A do mě, do vás, do vašich matek, sester, kamarádek, sukyň. Kolik žen se vejde do jedné obyčejné, zdánlivě bezbranné a opracované ženské? Jsou v nás jich mraky. Matky, přítelkyně, nevděčné dcery, věrné manželky, dcery vděčné a pečující manželky, nevěrné a zákeřné. To není nic nového, ale jsou v nás i malé holky, pubertěčky, na které naše tělo nikdy nezapomene, umělkyně, vědmy a čarodějnice, pečovatelky a kolegyně, ženy roztoužené i bojovné, skály lámající. Všechny tyto ženy tu vyprávějí příběhy, některé trochu ulítlé, ale o to více ze života. Jedna přidá zkušenost, druhá touhu, třetí fantazie a čtvrtá sen. Všechny ženy ve mně jsou kamarádky a jsou i v každé z nás. Takže tohle se mi fakt jako líbilo. Zaujalo mě to, že teda evidentně se bude jednat o různý příběhy různých jako žen. A jsem na to fakt jako zvědavá. Tady jsou i různý ilustrace k tomu. Maličká zlodějská se jmenuje ta jedna, holandská. Takže tohle si myslím, že taky docela by mohlo být hezký a zase stála myslím nějakých asi 40 korun. Tak a poslední knížku, kterou já jsem si vybrala, se jmenuje Osudy a běsy. Vypadá teda takhle. Má docela hezký takový bílo-modrý obal. A co nám tady o ní píšou? Nikdy si nezačněte myslet, že nikoho opravdu znáte, i když s ním žijete 20 let. Každý příběh má dvě strany, každý vztah se nahlíže ze dvou různých perspektiv a někdy se ukáže, že klíčem k dobrému manželství není způsobilost říkat pravdu, ale schopnost udržet tajemství. Ve svém nejnovějším románu, bohatém a mnohovrstnatém, přináší Lauren Groff příběh o jednom takovém manželství, zachyceném v průběhu 24 let. Lotovi a Matildě bylo 22, když se vzali. Byli krásní, vlázivě zamilovaní a předurčení k úspěchu. O 10 let později jejich manželství ještě stále předmětem závisti přátel, ale pozorný čtenář už s lehkým mrazením začíná cítit, že skutečnost je mnohem složitější. Problém je hlubší a minulost temnější, než by se mohlo na první pohled zdát. Takže tohle to vypadá jako hodně zajímavě, myslím si, že tam bude skrytý nějaký cosi špatný, takže uvidíme. Osudy a běsy. No a pak tady jsou tři knížky pro mamču, protože ona má zase opět tenhle styl ráda. Ona tady má různý taky ty jako šik pařížanka a jak být šik pařížanko a nevím co všechno možného. Ona se tím vždycky jako ráda listuje a baví to. Takže jsme tam našli takový dvě podobné knížky v tomhle stylu. Japonky nechodí na plastiku, cesta ke kráse a štíhle liny se to teda jmenuje. Odhalte tajemství metody Tokio Paříž. Vůbec nevím, jsou tam různý typy, informace, jak na to Japonky asi jdou, nebo nevím. Ale je to taky prostě zajímavý čtení, říkám, mamča to má ráda, takže to si tím bude listovat, proč ne. Další jsme tam vzali Tvůj lookbook, což je také celá pěkná knížka. Jsou tam různý typy ohledně oblečení a minimalismu a co mít v šatníku. A různý jako typy, který si tady můžete zapisovat, takže zase to vypadá fakt pěkně. A myslím si, že to je jako asi pro jakýkoliv věk, ale je to zase taky jako zajímavý na prohlížení. No ale hlavní knížka, na kterou jsem mamča úplně nejvíc těšila, je tady ta krásná knížka, která se jmenuje Útulný domov. Oni měli asi za nějakých 150-160 korun, jestli se nepletu. A jsou to takový jako různý typy a povídání o tom, jak mít právě ten útulný domov. Jsou tam za prvý a hlavně za druhý a hlavní tyhle ty krásné ilustrace právě z určitýho domečku. Takže třeba nějaká inspirace, pokud hledáte. A mamče hlavně miluje tady ten styl, takový ten bílo, vintage, což si myslím, že u ní tady dole hlavně hodně vidět. Takže si myslím, že to je jako hezká inspirace a fakt ty obrázky, co tam jsou, ty fotky, jsou krásný. Takže pokud máte rádi interiéry a hledáte různý inspirace, tak třeba právě tady ta knížka je jako na to fakt hezká. A je to i takový podle mě pěkný doplněk, když si to tady položíte někam na stolek, takže Útulný domov, pohodlý ve stylu vintage.
Tak, to by byly úplně všechny knížky, teda docela dost. Zase si myslím, že mám dlouho co číst a mám čas na taky. Takže tady máme teďka zásobu, jak říkám, teďka právě hodně těch e-shopů dělá nejrůznější akce, takže pokud máte, nebo docházejí vám doma zásoby, co se týče čtení, tak si myslím, že určitě na tady těch e-shopech díky různým i slevám můžete nakoupit, no prostě pokud chcete nějaký knížky, tak teďka ani jinou možnost než na e-shopu prostě nemáte, protože krámy jsou samozřejmě zavřený, takže to jinak ani nejde a já jsem měla radost, že právě ty knížky dorazily, že jsme kupovali do zásoby. Já budu muset zase asi přeorganizovat celou knihovnu, protože furt tam dodávám nový a nový knížky a mám pocit, že už se mi to tam jako přestává někam jako vejít, takže budu mít zase opět co dělat. Určitě budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli jste si teďka vy v poslední době objednávali nějaký knížky, nějaký tip na nějakou pěknou knihu, to se vždycky hodí, no a my se zase brzo uvidíme u nějakého dalšího videa, protože já teďka ještě točit dál, protože tady toho mám víc. Tak se mějte hezky a zatím ahoj.